J.K. Doravsky, Člověk dobývá Himálaj. Část pátá. Nebezpečí hrozí na všech stranách. Souběžně s větší ventilací plic a se snahou o maximální nasycení hemoglobinami kyslíkem probíhá zesílené odstraňování kysličníku uhličitého při výdechu. To má nepříznivé následky ve dvou směrech. Kysličník uhličitý, obsažený v krvi, má důležitou funkci regulace dechu. Působí totiž povzbudivě na centrum dýchání v prodloužené míše, na něm závisí rytmická a automatická práce dýchacího svalstva. V okamžiku, kdy množství kyslíku uhličitého v krvi klesne pod potřebnou hranici, a to je při výškové aklimatizaci téměř pravidlem, nevysílá toto centrum dosti silné podněty. Následkem toho dochází k poruchám dýchání, zvláště v dobách spánku, kdy je vypnuta kontrola vědomí nad dýchací činností. Pak se dostavuje charakteristický úkaz, takzvaná Chain-Stokesova dýchání. Jeho podstatou je postupné zesilování dechu od zcela krátkých a mělkých vzdechů po stále delší a hlubší a pak po zvlášť namáhavém hlubokém vdechu následuje naprosté zastavení dýchání, které může trvat i několik desítek vteřin. Takové cykly se opakují delší dobu. Druhým negativním následkem zvýšeného odstraňování kysličníku uhličitého plicemi je nadměrná ztráta kyselin, což vede k porušením rovnováhy kyselinozásadité ve směru k alkalizaci organismu, zvýšení obsahu OH v krvi. Přestože se organismus snaží částečně vyrovnat tyto ztráty odstraňováním většího množství zásad močí, dochází postupně k alkalóze, která se stává příčinou rozmanitých poruch. Byly konány pokusy čelit tomu systematickým užíváním chloridu amonného. Avšak tento prostředek plní svůj úkol pouze tehdy, užívá-li se ve větších množstvích. Ale pak dochází k poruchám žaludečně střevním a brzy je člověku odporný. Poslední výpravy užívaly velké množství šťávy z citronů a pomerančů, které měly zabránit nejen odkyselení, ale také byly cennými vitamínovými pokrmy. Lidský organismus je v výškách vystaven ještě dalšímu nebezpečí. Zrychlení ventilace plic a také transpirace přes vrstvy kůže, zvláště v neobyčejně suchém vzduchu, má za následek, že dochází k nadměrné ztrátě vody. Sama dehydratace bez dalších činitelů může způsobit vyčerpanost, včetně ztráty sil a marasmus. Musí se jí tedy čelit energicky a chybějící voda musí být doplňována. Anglický fyziolog Griffiths Pike dokazuje, že 2,5 až 3,5 litry vody denně je nezbytná dávka tekutin, jakou musí každý horolezec vypít. Tento požadavek nutí výpravu, aby se zásobila vhodnými prostředky na rozpouštění sněhu. Předpokládá se, že k maximu ztrát vody dochází cestou vydechování vodní páry a pouze z menší částí transpirací, neboť v důsledku nízké teploty je pocení celkem zácné. Avšak občas na ledovcích v plném slunci stoupá teplota ovzduší na 30 stupňů Celsia a britská výprava na Cho Oyu roku 1952 dokonce zaznamenala výjimečně 68 stupňů Celsia ve výši 5800 metrů. Celkem však úbytek soli potom není velký a nevyžaduje zvláštních ochranných zásahů. Ze všech nebezpečí podmíněných výškou je nepochybně největší nedostatek kyslíku. Odráží se také nejdříve a nejsilněji na nejcitlivějších orgánech,
hlavně na nervových vláknech a mozku. U lidí špatně aklimatizovaných dochází v důsledku toho k podráždění mozkových center, které se projevuje prudkými bolestmi hlavy, závratěmi, nevolností a zvracením. Zároveň s nimi se objevují psychické příznaky, jako ztráta vůle, nerozhodnost, odpor k námaze a neschopnost kriticky hodnotit situaci. Jako samozřejmý následek vzniká egocentrismus a podrážděnost, stěžující soužití s ostatními druhy. Na hranici života a smrti. U jednotlivých horolezců probíhá aklimatizace různě. Někteří na ní potřebují více času, druzí méně. U jedněch je plnější, u ostatních pouze povrchní. Prozatímní zkušenosti nasvědčují tomu, že nejpříznější věk pro aklimatizaci jsou léta mezi 25 a 40 roky. Charakteristické je, a bylo to mnohokrát dokázáno, že aklimatizace jednou nabitá zanechává v organismu na celá léta jisté stopy a že se daleko rychleji a snáze přizpůsobují lidé, kteří již jednou v Himáláji byli než nováčci. Šarpové narození a žijící stále ve výškách 3 až 4 tisíce metrů se ovšem aklimatizují snáze. Individuální je rovněž hranice, jaké je možno dosáhnout. Někteří alpinisté nedokázali překročit 6,5 tisíce metrů. Průměr dosahuje 7 tisíc metrů. A několik set metrů a pouze výjimečně schopní mohou překročit 8 200 metrů, aniž používají kyslíkových přístrojů. Dosavadní zkušenosti v Himaláji dokazují i to, že plnou aklimatizaci lze získat pouze pod 7 tisíci metry. V této výšce se můžeme zdržovat i několik týdnů bez úhony na zdraví a energie vydávaná na fyzickou práci může být rekompenzována odpočinkem a výživou. Oblast této výšky nazýváme proto aklimatizačním pásmem. Nad 7 000 metrů se nedá počítat s úplnou aklimatizací. Švýcarský vědec dr. Wyss Dunant označuje pruh mezi 7 000 až 7 800 metry za pásmo adaptace. Na těchto výškách již nelze zdržovat se bez přestávky déle než několik dnů. Pak je nutno sestoupit do základního tábora a odpočinout si. Organismus tam totiž nezískává vydanou energii, žije tedy výhradně ze svých zásob a jeho kalorická bilance začíná být záporná. Ztrácí prostě více kalorií, než může získat spalováním přijaté potravy. To má za následek, že rychle dochází k fyzické deterioraci sil, jakož i k psychické apatii. Nad čárou 7800 vládne pásmo výškové smrti. Hohentonzone, podle označení Wyss Dunanta. Život ve vlastním slova smyslu se tam stává už nesnesitelným a pouze při soustředění vší vůle lze v takových výškách setrvat 2 až 3 dny. Jakákoliv fyzická námaha sráží tam člověka do stavu vyčerpanosti a ospalosti, od níž už není daleko ke smíření se smrtí. Pouze užití kyslíku může, avšak jen nepatrně, prodloužit čas pobytu v tomto pásmu smrti. Nemnoho lidí dosud vystoupilo nad 8 000 metrů. Máme od nich 4 zprávy, které neomylně svědčí o nenormálních úkazech, způsobených bez pochyby špatným prokysličením mozku. F.S. Smythe ve výši 8500 metrů, byla to výprava na Everest roku 1933,
a Hermann Bull ve výši 8000 metrů, to bylo na Nanga Parbat v roce 1953, měli po delší dobu zrakové i sluchové halucinace, hovořili s nepřítomnými druhy jako s reálnými osobami. Prožívali tedy stav omezení vědomí spojený s poklesem schopnosti dělat závěry. Ostatní příklady se týkají zvlášť nebezpečných psychických stavů, které jsou charakterizovány zesíleným pocitem sebedůvěry a podceňováním nebezpečí. Při prudkém odstranění pocitu fyzické vyčerpanosti, které normálně doprovázejí horolezectví ve velkých výškách. Takový stav přímo radostné nálady, tedy euforie, je v principu stejný jako ten, k němuž dochází při těžkých onemocněních těsně před skonem. Vyplývá to ze zániku kontrolních reakcí organismu v důsledku útlumu příslušných reflexů. Je to tedy symptom nebezpečný, svědčící o naprostém vyčerpání odolnosti organismu. Podobným euforickým stavem prošli M. Herzog i Leo Schnall na Annapurně roku 1950, jakož i R. Lambert a Tenzing ve výšce 8600 metrů na Everestu v roce 1952. Poruchy funkce ústředního nervového systému mají za následek ochromení všech orgánů, jejichž funkce je řízena kůrou mozkovou nebo podkorovými centry. Trpí tudíž srdce, zažívací trakt a ostatní orgány. Jako snadno zjistitelný příznak se dostavuje dušnost, arytmie, naprostá ztráta pocitu hladu, svalová ochablost. Nejvíce se projevují poruchy krevního oběhu, způsobené křečovitým stažením vnějších tepen. Vzpomeneme-li, že krev silně zhoustne, jak rozmnožením červených krvinek, tak dehydratací, pochopíme, že krevní oběh naráží na značný odpor ve vnějších tepnách. Nebezpečí jsou zvlášť vystaveny končetiny, tedy ruce, nohy, které snadno utrpí omezliny, protože jsou v důsledku špatného krevního oběhu nedostatečně vyživovány. Omrzliny tedy nejsou pouze následkem nízké teploty, ale především nedostatkem kyslíku. Kyslík dává lepší předpoklady. Je pouze jeden způsob, jak zabránit akutnímu nedostatku kyslíku. Dopravit dodatečné dávky tohoto plynu do plic, aby se zvýšil jeho dílčí tlak v plicních sklípcích. Toho lze dosáhnout vhodnými přístroji. Každá výprava, která má v úmyslu překročit aklimatizační pásmo, měla by být vyzbrojena kyslíkovými přístroji. Nepočítá-li s užitím kyslíku při výstupu, jsou tyto přístroje nutné, aby dodali nejúčinnější lék v nenadálých případech vyčerpání nebo při vážném onemocnění. Kyslíková souprava se skládá z nosné konstrukce na popruzích, zásoby kyslíku, nejčastěji v ocelových lahvích a z dýchacího zařízení. Používá se dvou odlišných systémů těchto přístrojů s oběhem otevřeným, přesněji vypracovaným, protože byl dříve užíván a mnohokrát vyzkoušen, a s oběhem uzavřeným, doposud málo užívaným, který však má slibnou budoucnost. Při prvním z těchto systémů dýchá horolezec atmosférický vzduch s příměskem kyslíku z přístroje, přičemž spotřebovanou směs vydechuje ven. To je právě ta záporná stránka. Malá úspornost při užívání plynu, jehož část, nepohlcená při vdechu, přijde na zmar. Kyslík z duranové láhve, kde je uzavřen pod tlakem až 120 atmosfér, dostává se redukčním ventilem do malé nádrže, nazývané ekonomizátor. Jeho úkolem je propouštět kyslík pouze při vdechnutí. Proto otvor trubice vedoucí do dýchací masky uzavírá zvláštní záklopka. Dva kohoutky s různými průměry
umístěné na redukčním ventilu, jakož i tři trubičky různé světlosti mezi záklopkou a ekonomizátorem, umožňují libovolně regulovat množství odtékajícího plynu v mezích 2 až 4, 2,5 až 5 a 3 až 6 litrů za minutu. Celá souprava s dvěmi lahvemi obsahujícími po 800 litrech kyslíku váží 13,4 kg. Při normálně užívaném přítoku 4 litry za minutu je zajištěna činnost na dobu 6,5 hodiny. Systém s uzavřeným oběhem je založen na vdechování výhradně čistého kyslíku dodávaného z láhve, přičemž se plyn nevydechuje ven, nýbrž zpět do nádrže. Obíhá tedy v uzavřeném okruhu až do úplného pohlcení v plicích. Kyslík z láhve se redukčním ventilem dostává do dýchacího vaku. Odtud je při vdechu nasán speciální záklopkou a trubičkou do masky na tváři. Při výdechu se vdechová záklopka uzavírá a vydechovaný plyn se dostává do nádrže s vápnem, které chemicky váže kysličník uhličitý a páru, pak se očištěný kyslík vrací do dýchacího vaku. Přístroj může dodávat plicím až 200 litrů za minutu pod tlakem 760 mm rtuťového sloupce. Váží přes 14 kg i s bombičkou obsahující 1400 litrů kyslíku a zmíněnou dávku vápna. Vydrží asi 7 hodin. Uzavřený okruh skýtá nejlepší podmínky zásobení organismu kyslíkem, ale je to přístroj komplikovaný v konstrukci i při obsluze, a proto se tak dobře neosvědčil. Při spánku se používá speciálního přístroje pro otevřený oběh, který umožňuje dvěma osobám brát po jednom litru za vteřinu. Zkušenost ukázala, že dokonce i tak malé množství plynu má skvělý účinek. Lidé spí lépe, méně cítí zimu, probouzí se odpočinutí a v dobré kondici. Jak vidíme, je hlavním nedostatkem kyslíkových aparátů jejich velká váha. A co je důležitější, podstatné zmenšení váhy přístroje při užívaném přijímání kyslíku z těžkých ocelových bomb se zdá technicky neproveditelné. Nové, dokonalejší přístroje nebyly lehčí než ty dřívější. Tak přístroj Finčův z roku 1922 vážil 11,35 kg, anglický z roku 1955 13,4 kg, italský z roku 1954 dokonce 19 kg, Mallorího z roku 1924 16 kg, Lloydův z roku 1938 12,8 kg. Moderní přístroje mají velkou přednost v tom, že jsou 100 dodávat kyslík ve větším množství, než bylo někdejší maximum 2,25 litrů za minutu. Dnes víme, že to bylo nedostačující. Teprve přítok 4 litrů za minutu dává tak silné nasycení vdechovaného vzduchu kyslíkem, že podstatně zvyšuje fyzické schopnosti horolezce. Dřívějším výpravám se nepodařilo dokázat rozhodnou převahu družstev kyslíkových nad bezkyslíkovými, vezmeme-li v úvahu velkou váhu přístroje. Pochopíme, proč velká většina alpinistů nenabyla důvěry v kyslík a nechtěla ho užívat. Kromě toho byli přesvědčeni, že horolezci, jemu se náhodou přístroj poškodí a přestane náhle dodávat kyslík, hrozí ztráta vědomí a dokonce smrt. Dnes víme, že tomu tak není. Dobře aklimatizovaný horolezec může, zvláště při odpočinku, přerušit dodávku kyslíku bez škodlivých následků. Někteří alpinisté, ku příkladu Tillman, se stavěli proti užívání kyslíku z ideových důvodů. Domnívali se, že se to podobá užívání dopingu při horolezectví, že člověk má bojovat s horou pouze přirozenými silami svého organismu.
Nepochybně to byl názor příliš extrémní. Domýšlíme-li jej, dospěli bychom až k absurdnímu závěru, že není dovoleno užívat ani žádné zvláštní výzbroje ani výstroje. Roku 1952 zavedli Švýcaři přístroj nového typu. Měl sice uzavřený okruh, ale jiný princip zásobování kyslíkem. Plyn nebyl uzavřen v lahvích, nýbrž byl obsažen v nějaké chemické sloučenině v lehkých plechovkách. V dostupné literatuře nebylo uvedeno chemické složení látky, ale s největší pravděpodobností to byl kysličník sodnatý, takzvaný oxylit Na2O2, který chemicky reaguje na vodní páry, a kysličník uhličitý z dechu, přičemž vzniká uhličitan sodný a uniká uvolněný kyslík. Ten se shromažďoval v plastikovém vaku, odkud jej vhodné ventily vpouštěly do dýchací trubice. Vydechovaný kyslík se jinými ventily dostával do nádrže s Na2O2. Tento aparát i s dvěma náhradními plechovkami vážil pouze 6,5 kg. Bohužel, jeho dýchací zařízení kladlo při výdechu takový odpor, že ho bylo možno užívat pouze v době odpočinku a nevhodný náustek zraňoval rty a sliznici úst. Podaří-li se odstranit tyto nedostatky, bude přístroj bez konkurence pro svou lehkost. V posledních letech, tedy po roce 1952, se všeobecně užívá soupravy s otevřeným oběhem francouzské konstrukce. Váží pouze 6,5 kg, neboť byla odstraněna nosná konstrukce. Láhve z uzávěry se vkládají prostě do batohu a horolezec se omezí na jednu láhev s obsahem 1000 litrů plynu. Přívod kyslíku je sice omezen na 2,5 litrů, minimálně po 7 hodin, avšak menší námaha spojená s nesením aparátu to plně vyvažuje. Úloha medicíny. Nesmíme si tedy představovat, že užití kyslíkového přístroje zcela vyrovnává vliv nízkého tlaku, ani nápad. Je sice pravda, že znamenitě zlepšuje subjektivní pocit a zvyšuje schopnost fyzické námahy, ale zároveň zvětšuje práci, kterou musí alpinista vykonat. Samo dýchání v mase dá jistou námahu, což teprve nesení další značné váhy. Stačí si spočítat, co musí nést horolezec vydávající se na vrcholový nápor. Velehorský oděv váží 7,5 kg. Osobní výstroj a potraviny 5 kg. Kyslíková souprava 13,4 kg. Celková váha nákladu přes 26 kg je rozhodně nadměrná a celou její polovinu tvoří kyslíkový přístroj. A tak se vyskytují pokusy pomáhat organismu při jeho námaze ve velkých výškách nikoliv kyslíkem, nebo nikoliv jen kyslíkem, nýbrž vhodnými léčivy, která mají povzbuzující účinky. Některé výpravy jich používali sporadicky, některé dokonce dosti plánovitě. Nemluvíme tedy o preparátech, jako je kola nebo koramin, nýbrž o silně působících stimulancích, jako jsou pervitin, ortedrin nebo maxiton. Jsou to specifika, která patří do skupiny tzv. Biogenních aminů. Působí velmi účinně. Odstraní v krátkém čase po užití, průměrně po 20 až 30 minutách, pocit únavy a vyčerpanosti na dobu několika, dokonce 5-6 hodin. Avšak tyto preparáty ve skutečnosti nedodávají sil, nýbrž pouze tlumí pocit únavy, odstraňujíce jej ze zvědomí. Proto je jejich užívání v akcích ve vysokých výškách nepochybně spojeno se značným nebezpečím. Mají totiž za následek, že jsou z organismu vyždímány jeho poslední rezervy, což může vést až ke zhroucení.
Kromě toho byl dokázán jejich nepříznivý účinek na psychickou sféru, která se projevuje příznaky rozrušení, ba dokonce zatemnění vědomí. Klasickým příkladem je výstup Francouzů na Annapurnu. Výstup provedený v maxitonovém omámení. Někteří badatelé dokazují, že tyto preparáty zdeformují vědomí člověka tak, že všechny vzpomínky z doby, kdy byl pod jejich vlivem, musí být prohlášeny za nejisté a nevěrohodné. A proto by se podobných umělých dráždidel nemělo užívat. Udržování horolezců v kondici nemůže být otázkou dopingu, nýbrž vhodně připraveného postupu profilaktického a léčebného. Při výběru družstva mají mít rozhodující slovo lékaři a negativní výsledky počátečního lékařského vyšetření by měly být směrodatné pro výběr kandidátů. Proto tedy připadá medicíně v horské akci neobyčejně důležitá úloha a každá výprava má mít lékaře podrobně obeznámeného s problémy horské fyziologie. Musí svědomitě bdít nad zdravím horolezců, ale i nosičů. Několikanásobné prudké změny klimatu evropské, mořské, tropické, pak velehorské, jemuž byl organismus vystaven, oslabují jeho odolnost. Při pěším pochodu nížinami hrozí nejrůznější infekce s malárií na prvním místě. Při činnosti v horách často dochází k onemocnění, zvláště zažívacího traktu a horních cest dýchacích. Úporný zánět hrtanu s chrapotem a prudkým kašlem sužuje horolezce všeobecně. Je to následek vlivu suchého a mrazivého vzduchu při zrychleném dýchání. Nelze zabránit menším lokálním omrzlinám nebo zraněním, jež se ve velehorském klimatu velmi těžko hojí a podléhají velmi lehce druhotné infekci. Jaký div, že na výpravách je penicilín často nasazovaným lékem. A co když se vyskytnou vážné nemoci jako zánět plic, tak nebezpečný při nedostatečném prosycení kyslíkem nebo těžší omrzení končetím, které hrozí trvalým zmrzačením. Jak je vidět, život v velkých výškách není románek. Absolutně si nesmí představovat, že himálajské horolezectví může přinést tak prosté, příjemné zážitky jako alpinismus nebo horolezectví v Tatrách či na Kavkaze. Úspěšný výstup v těchto horách dává alpinistovi plný pocit síly a fyzického zdraví. Triumf nad obtížemi terénu mu vnuká radost i hrdost. Nádhera panoramat i krajiny ho opájí a uspokojuje jeho přirozenou touhu po kráse. Jedním slovem, alpinismus se stává přímým pramenem štěstí. V Himaláji tomu naprosto tak není. Pocit síly nemá člověk, jenž v mukách vydává své síly a do krajnosti napíná vůli, aby překonal vliv nízkého tlaku. Necítí radost, když celé dny a noci leží ve stanu zmítaném vichřicí a zasypávaném sněhem. Nemůže se opájet krásou krajiny, protože je soustředěn na tvrdý boj o život. Na boj, jehož vyhlídky může sebe nepatrnější překážka obrátit v neprospěch člověka. Nedovedu si představit, že by si kdokoliv mohl namlouvat, že život ve velkých výškách je příjemný, píše skvělý himalajista Shipton. Himalajismus, který přímo nedává radost a štěstí, vyžaduje velké zaujetí a lásku, a to hned dvojí lásku. Bezmeznou lásku člověka zžitého s horami, pro něhož je horolezectví smyslem života, a touha badatele po vědeckém poznání. Kapitola 5. Boj o třetí pól země. Od píku 15 k Chomolungmě. Nejvyšší hora světa byla objevena roku 1852. Nestalo se tak při romantické velehorské výpravě plné nesnází a dobrodružství,
nýbrž docela prozaicky mezi čtyřmi stěnami indického zeměměřického úřadu v Kalkatě. Objev učinil anglo-indický matematik Hennessy, který propočítával údaje získávané měřením hor v letech 1845 až 1850. Historie zaznamenává, že do hloubi duše vzrušen vběhl do pokoje svého představeného s výkřikem: Pane, objevil jsem nejvyšší horu světa! Přesná kontrola výpočtů opravdu potvrdila, že hora neznámého jména, označená topografii šifrou Peak 15, dosahuje výšky 29002 stopy, čili 8840 metrů výšky, zatímco nejvyšší v té době známá hora Kanchenjunga dosahovala pouhých 8585 metrů. Měření se provádělo z 11 různých stanovišť v indické nížině ve výši od 66 do 76 metry nad mořem. A to v dosti značné vzdálenosti, průměrně 160 km od měřeného bodu. Při následujících měřeních, šestkrát opakovaných v letech 1881 až 1902, bylo již použito stanovišť položených podstatně blíže hory i ve výškách od 2450 do 3650 metrů. Kromě toho byla provedena oprava na lom světelných paprsků při průchodu horními vrstvami ovzduší. Konečným výsledkem přesnějších měření a propočtů provedených pod vedením vynikajícího topografa Burarda vzrostla výška připisovaná Everestu na 8882 metry. Tato kóta byla na delší dobu přijata téměř všeobecně až na kartografii anglickou, která se konzervativně držela dřívějšího údaje. Avšak někteří badatelé zdůrazňovali okolnosti, které, jak se zdá, svědčí o tom, že ani Burardova kóta nebude definitivní. V roku 1950 byl Himálaj, zvláště pak oblast Ásamu a Nepálu, postižen prudkým zemětřesením známým pod jménem Asámské. Byl to jeden z nejmohutnějších otřesů země, který nepochybně souvisí s vrásněním hor. Považuje se za možné, že Everest opět povyrostl a dokonce možná přes 9 000 metrů. Již jedna ze zeměřických stanic v Indii signalizovala zvýšení vrcholu o 63 metry. Nebude to však možné dokázat a zjistit brzy, protože trigonometrické body na podhůří mohly také projít změnami a tak bude nezbytné provést novou nivelizaci. Dříve než k tomu mohlo dojít, provedli Indové nové měření Everestu. V letech 1952 až 54 rozšířila skupina topografů vedená B.L. Kulatrím trigonometrickou síť od indických hranic Nepálu. Dospěla až k Namče Bazáru na 28 km vzdušnou čarou od vrcholu. Měření výšky se provádělo z 8 stanovišť položených od 2642 metrů do 4500 metrů a vzdálených od vrcholku 46 až 75 km. To dávalo nesrovnatelně lepší podmínky, než jaké měli jejich předchůdci. Výpočty, při níž B.L. Gulatý vzal v úvahu i geoidální tvar zeměkoule, byla zjištěná výška 29028 stop, neboli 8848 metrů. Tato výška, přes námitky citované dříve, byla Survey of India oficiálně schválena a proto v posledních letech všeobecně uznána. Je to tedy v této době poslední slovo vědy. Je Peak 15 skutečně nejvyšší hora světa?
Víme, že v různých dobách byly různé hory považovány za nejvyšší. Připomeňme pouze několik posledních. V letech 1745 až 1818 to byla Chimborazo, sopka v Ekvádoru v Jižní Americe, která měří nyní po přesném měření 6310 metrů. V letech 1818 až 1848 to byla Dhaulagiri v nepálském Himaláji 8172 metrů. V roce 1848 až 1852 to byla Kančendžanga na hranicích Nepálu a Sikkimu 8585 metrů. S prohlubujícími se znalostmi země byly tyto hory postupně degradovány a ustoupily horám vyšším. Poměrně nedávno jsme byli svědky dvojnásobného, i když velmi předčasného poplachu pro údajné objevení devítitisícovky. Roku 1929 americká výprava Rooseveltova odhadla Minyang Kangkar v horách Kungka na čínsko-tibetském pomezí provincie Sichuan na přibližně 30 000 stop, tedy 9145 metrů. Mezitím přesná měření švýcarských badatelů Heima a Imhofa v roce 1930, jakož i dobyvatelů této hory, Američanů Burcela a Murea v roce 1932, umožnili stanovit její skutečnou výšku na 7587 metrů. Druhý poplach vyvolali roku 1944 američtí letci, kteří oznámili, že při letu v okolí pásma Amne Majhen museli vystoupit až do výše 9300 metrů nad mořem, aby přeletěli mohutný horský masív. Aby si tuto informaci ověřil, poslal americký ilustrovaný týdeník Life zvláštní výpravu roku 1949. Její vedoucí J.F. Clark provedl trigonometrické měření hory a vypočetl její kvótu na 9040 metrů. Toto měření prohlásili později experti za nespolehlivé pro chyby ve výpočtech. Odporují mu také četná pozdější pozorování letců a cestovatelů. Ve skutečnosti Amne Majhen příliš nepřesahuje výšku 6000 metrů. Protože hory výšky Peak 15 by mohly existovat pouze ve vnitřní Asii a ta už je natolik prozkoumaná, že máme právo domnívat se, že už neskrývá žádná podobná překvapení. Nezdá se, že by Peak 15 mohl být sesazen strůnu. Objevení nejvyšší hory vyvolalo pochopitelně zájem o její jméno. Nikdo je nedovedl uvést a proto Sir Anthony Walk, tehdejší ředitel Survey of India, přišel s návrhem, aby byla hora pojmenována Mount Everest na počest jeho předchůdce, iniciátora himalajského měření, plukovníka Sira George Everesta. Přes četné logické a opodstatněné námitky bylo toto jméno roku 1856 oficiálně uznáno. Ale takřka současně se vynořilo jméno jiné. Hermann von Schlagintweit obdivuje se v té době svých cest po Nepálu v roce 1855 pohledu na řetěz vysokého Himálaje a blízkosti Katmandu, pokládal štít Gauri Shankar svým vzhledem nejimpozantnější za Peak 15. Po návratu do Evropy to uveřejnil a neanglosaská geografie toto jméno přijala. Od této doby již déle než 50 let piká za tento omyl. A přestože jej už v 80. letech dokázal anglický cestovatel generál G.T. Walker, nacházíme tento název zvláště v německých atlasech. Tomuto omylu Angličané mimochodem nikdy nepodlehli a roku 1903 vyslali speciální zeměměřickou misi kapitána Henryho Wooda,
který definitivně dokázal, že Gaurí Shankar je hora označená topografickou šifrou Peak 20 a kótou 7145 metrů. Otázka místního názvu pro Mount Everest byla tedy nadále otevřena. Cestovatel a topograf Angličan L.A. Waddell se roku 1899 zmínil, že nejvyšší hora Himálaje, jak slyšel od Tibetanů, nese jméno Chomokankar, sněžná hora bohyně. Totež opakoval velký tibetský slovník Sarat Chadra, vydaný roku 1902. Avšak tyto údaje ani nebyly potvrzeni, ani se nerozšířily. Sven Hedin, známý badatel vnitřní Asie, přetiskl roku 1917 fragmenty staré mapy pocházející z atlasu Číny, vydaného J.B.B. Danvillem v Paříži roku 1735. Tento geograf zpracoval kartografický materiál jednak z měření čínských, jednak částečně i vlastních, prostřednictvím francouzské jezuitské mise v Pekingu a zvláště Pierre Baptista Redise. Na jedné z těchto map, právě v krajině odpovídající poloze Everestu, bylo možno číst nápis Mont Chomolungma. Bylo to psáno francouzským pravopisem. Plukovník Howard Berry po návratu z první výpravy na Mount Everest oznámil roku 1921, že Tibeťané znají tuto horu od pradávna a nazývají ji Chomolungma, anglickým pravopisem teď napsáno, což znamená bohyně matka země anebo bohyně matka hor. Jak vidíme, existuje téměř naprostá fonetická shoda těchto slov. Ve francouzštině, 18. století a soudobé angličtině, přičemž česká výslovnost této hory je Chomolungma. Zdálo by se tedy, že byl znovu nalezen starý tibetský název. Když se však začalo pátrat, kde získal Howard Berry svou informaci, zjistilo se, že se zakládá na omylu. V pasu výpravy, který dostala od Dalajlámovy vlády, byl jménem Chomolung označen kraj, jehož návštěvu jim dovoloval, a nikoli v horský vrchol. Tato slova znamenají ptačí zem a rozhodně nemohou být jménem hory. Tibetské písmo bylo prostě nepřesně rozluštěno. Místo Chomolung bylo napsáno Chomolungma. Znovu vzplál starý spor o místní název Everestu. Toho využili angličtí geografové, oficiálně jej neuznali a jako argument uváděli samozřejmou skutečnost, že Chomolungma stejně na mapě Danvillově jako v ústech tibetského obyvatelstva se nevztahuje na určitou horu, nýbrž na celou horskou skupinu. Přesto však si toto jméno vydobilo domovské právo, podložené nesporně i tím, že hora má nést místní název, a pak i dalším argumentem, že bylo definitivně přijato místním obyvatelstvem. Jméno Chomolungma se dnes všeobecně užívá nejenom v Tibetu, nýbrž i v Nepálu, kde ještě roku 1951 označovalo celou skupinu Everestu vlastní jméno Maha Langur Himal, hory Velkého Langura. Jak si lze vysvětlit okolnost tak podivnou, že nejmohutnější hoře světa, na rozdíl od stovek menších hor v témže Himáláji, které nesou místní názvy, nedali jméno horalé bydlící na jejím úpatí? Nuže, Everest je obklíčen tak mohutnými horskými valy, že zakrývají jeho obrys, takže z údolí je viditelná pouze jeho pyramida, ustupující daleko zpět, a proto pro neskušený zrak nenápadná. Teprve se podařilo proniknout do hloubky ledovcových údolí, a to bylo pro domorodce nemožné, objevil se Mount Everest
v celé své gigantické velikosti. A Evropané tam pronikli teprve druhém desetiletí tohoto století, tedy dneska už musím říct minulého století. Nejvyšší hora světa má tedy dnes dvě stejně platná jména. Mount Everest a Chomolungma. A ani jeden není původní.